zdravím na dalším zastavení na cestě z deprese, ve kterém budu pokračovat v úvahách, který jsem začal v minulém videu 130, kde jsem mluvil o duchovním probuzení, a to je velice nepopulární ten výklad, který já vám nabízím, a proto nezbývá, než v tom pokračovat. Jo? Kdybych tohle video, tím myslím to předchozí video 130, kdybych ho viděl ve svém mládí, když mě bylo třeba, já nevím, 25, tak bych ho naprosto odmítl a řekl bych, že prostě tímhle vůbec nemá cenu se zabývat. Jo? Že to je rejpání se prostě v odpadkách, a citoval bych Šri Ramana Maharishiho, mého tehdejšího, jako, jak se tomu říká, učitele mého učitele. Já jsem byl tehdy žákem pana Tomáše a jeho učitelem byl Paul Branton a jeho učitelem byl Šri Ramana Maharishi. Takže takový mahaguru, jo, Ramana Maharishi, řekl, zkoumat takové věci, jako jsou emoce, je stejně nesmyslné, jako zkoumat smetí na lopatce. Jo, je potřeba ho vyhodit, zbavit se ho. A já jsem to samozřejmě dlouhé roky zkoušel, jo? Takže dneska můžu s plným jako vědomím a s čistým svědomím říct, že tudy cesta fakt nevede. Jo, opravdu nevede. A že duchovno si neumím představit, jak by mohlo nejít přes pochopení svých vlastních hlubších struktur a svých emocionálních základů. A troufám si tvrdit, že jakmile duchovní cesta nevede přes pochopení a přijetí svých vlastních emocionálních základů, tak se stává něčím, čemu se říká spiritual bypassing. To znamená útěkem od svých emocionálních základů. A z mého pohledu jakýkoliv útěk od vlastních emocionálních základů vytváří kostlivce. Jo? To znamená, je jedním jako z elementů, který vyvolávají depresi. Myslím to smrtelně vážně. Já jsem v tom videu 130 zapomněl zmínit podstatnou okolnost, kvůli který jsem mluvil o tom, jak jsem tam pomlouval ten probuzený křesťanský sbor. Jo, tak tam podle zpráv svého insidera většina žen byla na antidepresívech v tom sboru. Nevím, jestli to platí do teď, to je zpráva zpřed, já nevím, 20 lety. Jo. Což mi připadá naprosto přirozený, je to velice smutný, ale je to prostě tak je. Jo. Jakmile se někde začnou lidi hromadně odpojovat od svých emocí, tak to prostě těžko může dopadnout nějak jinak. Jo? Takže to považuji za určitý jako důkaz toho, co vám tady říkám. Jo? Tohle video se jmenuje jako smetí na lopatce, tím mám na mysli ten citát toho Šri Ravana Maharishiho, že emoce jsou podle něj smetí na lopatce, kterýho je potřeba se zbavit a rozhodně ne ho zkoumat. Jo? A já tvrdím pravý opak, že je potřeba ho zkoumat, je potřeba ho uvidět, pochopit a přijmout. Jo? A pokud člověk není ochoten tohle udělat, tak si prostě zadělává na problém, ať chce nebo nechce. A teď vás každýho rozhodně napadne, no jak to jde dohromady s tou všeobecně rozšířenou vizí, že duchovno je cesta ke světlu, k osvobození, jo, k opuštění všech pozemských problémů, k neřešení, prostě k plynutí, k lehkosti, k odpoutání. Jo. A já říkám, blbý, co? Vidíte ten rozpor? Jo, tak si ho dobře všimněte. Jo. A tenhle ten rozpor, jsem rád, že jako jsme ho společně pojmenovali, ano, je tam rozpor, protože řada duchovních cest a náboženství slibuje odpuštění hříchu, vymazání karmy, jo, prostě světlo, volnost, duchovní svobodu, jo, prostě odpoutání se od definitivní vystoupení ze všech pozemských problémů. Jo. A to je stejný, jako když komunistická strana slibuje pokrok, prosperitu, mír, jo, a svobodu. A pak se sama stane nástrojem, který
funguje v přesně opačném směru, neboť tam, kde komunistická strana získá moc, tak tyto parametry jdou do kytek. Jo? Svoboda, prosperita, jo? Pokrok. Prostě to se všechno jako obrací špatným směrem pod vedením komunistických stran zcela pravidelně a nikdy tomu nebylo jinak. Jo? A zrovna tak já už jako se omlouvám, jak jsem hluboko klesl, ale já vidím, že prostě naprostá většina náboženství a duchovních jako ezoterních směrů dělají něco podobného. Že prostě slibujou naději, že vám dají něco jako strašně atraktivního. Jo? Prostě světlo, volnost, svobodu, odpoutání, oproštění. Jo? A přitom vám zadělávají na depresi. Teď ta současná situace je navíc komplikovaná tím, že na depresi zároveň zadělává i materialismus. Jo? Protože ten, jak ignoruje duchovnost jako soupravu, tak tomu jako rozhodně nepomáhá. Takže já vám tady jako plaše nabízím takovou poměrně obtížnou cestu a sice buďte duchovní a buďte vědomí, a probouzejte se tak, abyste byli schopni vnímat, co se ve vás děje, vnímat svůj emocionální základ, vnímat svoje touhy, jo, vnímat svoje odpory, jo, vnímat svoje přesvědčení, vnímat svoje kostlivce, vnímat prostě všechno, co se ve vás hejbe a jako v kontextu, v kterém to tady říkám, to znamená, na cestě z deprese je potřeba si všímat zejména těch věcí, které hezký nejsou. Jo? To znamená, je potřeba si všímat prostě smutku, úzkosti, strachu, hněvu, já nevím, prostě pýchy, jo? Nadutosti, těchto věcí. Jo? A já budu čím dál tím častěji opakovat, že prostě dokud je neuvidíte, tak mají nad váma moc. Jo? Až je uvidíte, tak tu moc mají pořád, ale už máte šanci s tím něco dělat. Jo? Dokud to nejste schopni a ani ochotni vidět, tak nad váma budou mít moc do té doby, dokud to neuvidíte a nezačnete s tím něco dělat. Jo? Takže tohle, já vím, že už opakuju pořád jedno a to samé. Jo? A já mám potřebu zdůraznit, že postoj k emocím, že to je směkný na lopatce, který je potřeba se zbavit, je absolutně zhoubný a já neznám nikoho, kdo by touhle cestou někam dospěl. Naopak, ke mně chodí spousta lidí, těmito pokusy poškozených, jo? Křesťani, buddhisti, jogíni, jo? Lidi, kteří uvěřili těm jaksi pseudo v uvozovkách komunistickým lákadlům, že prostě když se toho vhodným způsobem zbaví, tak se osvobodí, tak si prostě nadělali akorát kostlivce. Jo, ze svých negací a teď jim je blbě. Jo. Takže tohle je taková jako předmluva k těm mým dalším návodům, ale je zcela nezbytná. Jo. Pokud máte nějakou naději, že duchovno vám rovnou přinese světlo, uvolnění, osvobození, prozření, já nevím, vystoupení ze všech svých problémů, jo, tak opustíte prosím tyto stránky a hledejte moudrost někde jinde, protože to není pravda. Jo. Duchovno vám napřed vás přivede k tomu, abyste se pokusili zaplatit všechny své dluhy. Jak říká Ježíš, neodejde odsud, nikdo to nezaplatí do posledního haléře. Jo. Takže duchovno začíná tím, že prostě musíte splatit dluhy karmické, které máte. A to jsou ty kostlivci, jo. To jsou ty vaše negace. Tohle všechno je potřeba s tím začít. S tím začít. A pokud s tím nezačnete, tak se nedivte. Tak prostě dřív nebo později vás to zastaví a vrátí zpátky. Jo. Já teď vyznívám velmi pesimisticky, ale já to nemyslím pesimisticky. Jo. Mě to nakonec xkrát vrátilo zpátky, až jsem byl nucen se tím zabývat. Byl jsem nucen se svými negacemi zabývat až tak, že mi to do nich prostě ponořilo čumáček. Až to nejhlouběji šlo, že o tom mluvím už ve svém prvním videu, ve videu číslo 1. Mluvím o tom, jak mi prostě vesmír namočil čumáček do mých vlastních negací, až jsem na to málem zašel. Jo? A teď vidím, jak to bylo dobrý, jak to bylo užitečný. Teď vidím, co mi to dalo a jak jsem vděčný, že už jsem začal prostě s těma věcmi opravdu něco dělat. A tím jsem získal kompetenci pomáhat s tím něco dělat i druhým. To znamená vám, když se koukáte na tohle video, tak prosím, zkuste mě brát vážně. A k tomu vám přeju
zejména hodně lásky ve všech podobách.